Čaute všetci ľudia, ahojte. Tom 13, 10, 8. Ty kakáš, jak som sa ohluchol som. Wait a minute! Jau! Kurva! Pohode, jau! Neboli sme tak vysoko, kurva! Patrola, veď police patrol, checking, okolia v aute, patrol. Adam 1, ideme pozrieť zadný východ. A jo, super, končím. 10-4. To som ja dodaj pohlídam. 10-4. Adam 1, 10-98, 10-22 nula. Kurva, ježiš. Jau. Stočilo mi predné kolesa. To je vaše auto? No, bolo to moje auto. Nevede, v pohode. Pozri, tuto je trošku oškreté. Na ID Benjamin Franklin Johnson a na RP Dušan z Hobni. Ježko, ja si myslím, že není kokot. Ty kokot. Ja si myslím. Pán vodič, asi tu nastala nejaká chyba. IDčko síce sedí s vašim IDčkom, ale vodičský preukaz patrí tuto pánovi Duškovi. Ja som si prosil váš vodičský preukaz. Ježišmarja, my sme si asi vymienili. Víte, to? Ja som nechal jeho řidiča doma. On má iba zbrojný průkaz, nepretože nedoklad o totožnosť špatný, tak vozidla, narušenie obžiť soužití, nerespektovaný doprava jedin značený. Ja robím beatbox, chápej. Jo, kokej. Pán Benjamin Franklin Johnson. Ten je vzadu v kufru. No, to ste vy za vodičom. Nejsem ja. Bohužiaľ. Viete mi vysvetliť jednu vec, prosím vás, páni. Normálne, s kľudom sa vás teraz pýtam jednu vec. Ček, ja mluvím s kľudom celú dobu. Prečo pán Duško nešoféruje auto, keď má vodičský preukaz? Prečo ho šoferujete vy, keď vy vodičský preukaz ani len nemáte? Ja ho mám u Duška doma. Nemáte ho u Duška doma. Skontroloval som si to v tablete. Jediná vaša licencia je registrácia na zbraň, či zbrojný preukaz. Ale vodičský preukaz nemáte. No tak pičo, mňa by ste mi zhulili, když chcete byť kúne. Takže máte drogy? Nemusíš, ste zhulení? Takže vy ste zhulení za volantom a bez vodičského preukazu. To je pravda. Piču, nejsem zhulený. Hovno, musíš říct, nejsem pane Cooper, nejsem. Jsem pane tak, Cooper. Výborné. No, pokračujte. No, počkejte, nechte mě to doříct. No, můj plán, pičo, jo? Tak pičoču, my teďka jako by zajedeme pro mý řidičák k nám domů a vrátíme se na policejní stanici, co? A ja mám lepší plán. Ja vám teraz spacnem pokutu za to, že šoferujete bez vodičského preukazu. Presadnete si s pánom Duškom a zmiznete mi z očí, áno? Takže nepôjdu do lochu? Nie. Vyberu. Zraz briefing room? To aj ja musím ísť do briefing room? Kým som to našiel, tak som aj zošidivel. Ranné vtáča, dobre stáča, čo? Čo? Rozumiem ti, pičo, jaký raní vtače, pičo, vole, ja som jaký raní vtače. Ne, ja vždycky se zbudím, pičo, dám si jointa, vole, a no, potom, a dám si potom kafe. Ja som koko, ty pičo. No však áno, to je to ranné vtáča. Dobre, Duško, klasicky, kým nevytrezveš, tak budeš tu sedieť, no. Čo som udelal? Dušan, bol si na tých verejnoprospešných prácach? A ja som šiel za ní, pičo, a normálne, čau ty pičo, ja som tady mám papier pičo, vole, pracovní úřadu, vole, nebo co, vole, musím tady, vole, pracovat na těch, vole, 20 měsíců, nebo co, pičo. A ona říká, no teďka to je zavřené, takže teďka nemusíte, potom přijďte, prosím. No, takže jsem za to vyslal, takže 40, vole. Hej? Ne! Jak, ale, to máš ještě z minula, Tušku. Ne, mám. Takže, to takže, nevědno. Takže, takže márenie vyšetrovania. Jak márenie vyšetrovaní? Ty si to řekl, pičo. Tak ja neviem, Duško, jak to vymyslíme, povedz mi. Kolega si skočil na záchod. Ja sa samozrejme. A jak to vymyslíme? No neviem. No musíme povedzme. Sorry, ja, tak ja si moudře. Čo tak, keby som ťa na 2 roky zavrel do basy? Co? Co přemýšlíš, pičo? No premyšľam, nemáš mozek na myšlení, pičo, ty máš konat, vole, ne, myslet. No však ja keby som konal, tak už je sedieť. Pán kolega, čo si myslíte? Koľko to teda bude? Ohledne. Ty si aj nevyjadruj. Koľko tých verejnoprospešných práci mal dostať? Nevyjadruj sa, říkam ti, nevyjadruj sa, ty řík. No. Nevyjadruj sa?
Dejme tomu, že ujížděl policii, byl pod vlivem návykových látek. Počkej, bude. Já bych nešel rozhodně po 30. Smrče, vole. Tak to je 50 dokopy s tím, co jste nebylo. Ne, ani pičo! Nechci tady být, vole, já nechci být ani v té, vole, pojebaný, vole, kumbálu, vole, kde si musím vždycky koště pičo dělat. Dobrý den, já jsem velká koště. A celých 40 měsíců to nebudu dělat, vole. A jakých měsíců? A tak kolik to je? Rokou. Jak? Co? Jeden na 1023. Já se stádu, budu jak dědek, ty vole, nechci. Jakých 30-40 rokov, ty koko, ty mi jebe. No nic, já si jen dať kávičku. Kým tuto dušku jo, trezve. Jo, dej si kávičku, no vole. Přeseš mi taky? Co, latečko? Mrtko! Nasraný Kupr, vole. Vole, jsi prdel, Kupr. Pozrite sa, jak sa to volalo? Satanova smrť, či jak? Ne, smlouva s ďáblem. A Junior 83 prvnú nejakú vyšvodnosť zobrať na patrón. Pozrite sa. A dali nám k tomu plastovení, už si to nařešeme sami. Na Junior 96. Ty kukuza. Čo ty vedie, jak štipy? Ja Junior 80. Kolega! Jsem jako Junior 1, Junior 41. Ty kocha, potřebujem vodu. Ty vole, co to je? Já jsem přijel toho semáčko, pak kvůli. Čím to má ten... To má ten ten, ne? On je nereagoval na to. Fuuu. To mám piči žrat, to... To bude žrat ani pes. Kurva. Fuj. Serus, Duško. Pojď si piču. Jak se zametá? Jak se zametá? Jak se zametá? Zmrde? Asi jak, ty kokot? Nechceš nikdy vylepšit auto, ale že by si někdo mohl přejít do Benis, pičo. No, ještě mi tam ono, ujebeš kolesa. A jo, hovno, vole, nechám udělat, aby ti to udělal nějaký gadžo, vole. No dobré, dobré, tak já bych došel někdy, aspoň budeš mít peníze konečně. No, já mám peněz dost. No, takže ty má klameš v kuse. Co? To je pravda, nemá peníze. Ježišmarja. No, dobré, Dušku, jen si láhnout, příjemné zametané. Jdeš si lehnout, kam jdeš? Jdem spinkať. A kde bydlíš? Počkej, tak kdo mi volá? Maminka? Ano, prosím. Čau, mami! Já jsem v pohodě a vy jste všichni v pořádku. Zlez mi z toho auta, Dušan. Po šlapu. Dušan, zlez mi z toho auta, nesom v službě, můžem tě zbít. Co mě může zbít? To tak, pičo. Ty bys nezbyl ani koně, vole. Dušan, nebudeme to zkoušet, ano? Ty chceš zkoušet? Duša, nebudeme to hrotit, Duša. Chceš mi ukázat kanáča? Já umím jiu-jitsu a muta pula kulatus. Radšej si zober tu metlu a už to pozamete. To je, vole, to... Co ty zmrde? Já dík moc za krásný stream.